Čau, zdraví tě Aleš Petržela, jsme tady s dalším videem, protože točíme naše první album. Hele, než ti ukážu, co všechny tady ty věci, na co je budeme používat a na co budeme potřebovat, tak je tady první věc, kterou bys měl mít a ta je úplně levná, protože naše album je co nejlevnější, protože nemáme žádný velký rozpočet a řekneme si taky možná, kde, třeba v příštím videu, kde seženeme peníze a tak dál. První věc, co bys měla mít, je taková úplně primitivní věc a je to deníček. Hele, jestli si píšeš poznámky do takového deníčku, nebo do mobilu, do tabletu, nebo do počítače, nechávám úplně na tobě. Mně třeba fakt sedí psat si to všechno analogově, mám to tak rád, napadají mě úplně nejlepší věci. Takže já tenhle ten deníček už si to píšu nějakou dobu, takže už ho mám docela popsaný. Hele, píšu si tam úplně všechny nápady, co mě napadají. Píšu si tam texty, píšu si tam třeba písničky, které mám, které bych rád na tom albu měl. Píšu si tam všechno, co mě k tomu napadne. To by mohlo být takový. Takže důležité je všechno si to zaznamenat, protože v té hlavě bude za chvilku tolik informací, že si to prostě nebudeš pamatovat. Takže první, co bych ti řekl, hele, pořiď si takový deníček a píš si tam úplně všechno, co tě napadne. Takže tak, čau.